Ahoj, tady David. A jenom taková rychlá výzva. A dělám auto 20 let a mám mezi váma hodně zákazníků, kteří sledujete můj YouTube kanál. A jestli je tam někdo, kdo má problém teď s tím tornádem ničivým a přišel o střechu nad hlavou nebo něco, nebojte se mi ozvat. A tahle výzva platí pro všechny moje zákazníky. Pokud někdo přišel prostě o střechu nad hlavou, o auto nebo o cokoliv, ozvěte se mi. Umím pomoct tím, že umím zapůjčit auto, mobilní dům nebo karavan. A už jsem tuhle pomoc jednou dělal, dával jsem na hranice policistům a do Uničova jsem dával a do zdravotnického zařízení, tak jsem taky zdarma zapůjčil. A jsem na tohle zvyklý. A jedná se tady třeba o hodiny, o minuty, jestli někdo nemá kde spát nebo něco, určitě se mi ozvěte, jo. Platí to zatím jenom pro moje klienty, nemůžu pomoct tam všem. A jinak je mi jasný, že jestli někdo teď přišel o střechu, tak nekouká teď na moje videa, ale já mám všechno fanoušky. Že se mezi sebou znáte a že víte, jo, to nás tam byl u Kuberta pro auto a tak, jestli je opravdu někdo, kdo prostě má ode mě auto, je v této situaci, tak ať se mi vozve, nebo příbuzný, ať se mi vozve, nebo kdokoliv, a začneme to řešit. Jedu sice do Německa, ale budu se vám věnovat, když tak zavoláte mý paní, jo? Ale hlavu vzhůru, držte se tam na té Moravě, je mi to strašně líto, co se stalo a může se stát komukoliv z nás a je to i výzva pro ostatní prostě firmy, podnikatele, kohokoliv, snažte se pomoct, já budu sledovat situaci a možná se tam i vypravím podívat, jestli nikdo není v nějaký situaci, že pokud to nevyužijou mý klienti, že bych pomohl jemu, ale teďkon už je ta oblast bude zavřená, aby se tam nerabovalo nebo tak, ale ty fotky první, co jsem viděl, jsou šílený prostě, jo, můžete to kdykoliv stát zítra u vás prostě a budete potom rádi, že vám někdo pomůže, věřte mi, tak zatím.